Ahoj, moje jméno je Filip Alamíček a vítám vás u dalšího dílu podcastu Příliš nebezpečné finance. Dnes jsme tady v domácí sestavě, to znamená Marek Kubis. Ahoj. A Tomáš Kovář. Ahoj, ahoj. Já bych rovnou začal toho, jakým způsobem si řešíme my své výdaje. Marku, já vím, že ty si je zaznamenáváš aktivně, tak mohl bys si je komentovat posluchačům jak? Jo, platím si aplikaci Spendy, která je navázána na můj bankovní účet. A všechny platby se tam vlastně propíšou. A můžu se kategorizovat, abych věděl, k čemu je přiřadím. Jestli to byla doprava, bydlení, jídlo, drogerie, zábava, děti a tak dále. Mm. A díky toho pak jako pěkně vidím, co mě, kolik za ten měsíc stálo. Mm. A jak často je upravuješ? Dodržíš to opravdu nějak striktně? nebo Ne. Ne. <těk> ne. Uh, jako, zatím si to stále platím, kdybych se tomu chtěl vrátit, ale co mi funguje osobně víc a je jednoduší, protože prostě nějak jako jsem to nedokázal dostat do své ranní rutiny, tak jako ty třeba ty ledové sprchy, tak pro mě funguje víc dát si nějak, spočítat s nějakým měsíčním jako rozpočet, do kterého se chci vlést. Jako kde evidu hlavně ty fixní náklady, jako je prostě bydlení, doprava, rodina, jídlo a tak dále. Mám na to budget, plus měla by tam nějaká rezerva samozřejmě jako výlety, dovolené a tak A... Pokud se dostanu přes ten měsíční rozpočet, uh -huh. tak potom řeším, jako čím to bylo. Uh -huh. Když jsem kupoval něco nestandardního, nebo jestli jsem někde byl, jo, ale bohužel, jako nějak mi to prostě Nejsem tak disciplinovaný jako ty, abych to každé ráno prostě kategorizoval. Tak to já se musím přiznat, že takový taky nejsem. Ne, ale, ale ne. děláš Opravdu. Zhyby, ale do vesprchy, takže. To je pravda, vzorem, to, je, to je něco jiného, ale musím říct, že ten budgeting mne bolí víc, ještě než ty ledové sprchy a zhyby, jo, že je to fakt za mě těžká disciplína si takhle opravdu k tomu sednout a pokaždé se podívat na ty výdaje a spíš to dělám tím pocitově. způsobem. Ne, pocitově ani ne, ale právě snažím se řídit svou výplatu, jo, kdy mám spořící účet a my máme tu výplatu nepravidelnou, že jo? Řekněme, že jednou ti přijde víc. Variabilní. Něk, variabilní ano. Jednou ti přijde víc, někdy méně, že jo? A právě na tom že spořícím. – <laughs> Takže říkáš se zatáženou ručkou tu výplatu celou dobu. <laughs> Proč to děláte? <laughs> no, to taky jsem nepochopil, co to slovních spojení. Dnes, tak já bych to taky vysvětlil. Jo? No. Tak jak řídíš svoji výplatu? motivačním podcastu, říč svoji výplatu. Takže jako je nepravidelná, to jsme se shodli. Ale ono ti přijde prostě víc, někdy méně. Někdy ano. Jo. Ale přeci jenom můžeš si určit nějaký svůj průměr. Podle třeba minulého roku. Podle roku, Přesně tak. No a tak na základě toho se to dá nastavit, že si to pošleš přímo ze spořícího účtu a víš, že jsi s tím schopen vyžít, že ten daný měsíc. No a potom, když přečerpeš tady tuhle částku, tak ti je jasné, že právě si, si, to nedodržel, že se stalo něco zvláštního v daném měsíci, že musíš šáhnout na ten spořící účet no a pak si řekneš, můžeš vyhodnotit, proč tomu tak bylo. Byl tam nějaký nečekaný výdaj větší nebo... Nebo kolorsy kolor třeba. Nebo kolorsy třeba. Nebo A nebo právě, když jsou bíci a kolorsy, tak to je tak těžké. To je prostě... To si určitě pod rozpočtem. No spíš přes. Rozpočet. Přes, přes rozpočet. Tak, Hodně tak, přes. Tak. Ano, málo kdy se stane pod. Těžko to vybírá s tuto zatáčku. <laughs> ano, je to tak. Takže to si myslím, že je takový dobrý tip právě pro lidi, kteří pracují jako živnostníci. Tak tam si v podstatě to, co jsem říkala, že jo, máš prostě, ano. jenom ty to máš nastavené na straně příjmu, do kterých mm -hmm. se chceš vlést, a já tam nastavené na straně videu. Jo. Ale je to prostě úplně to stejné. Ano, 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 principiálně je to jo. stejné. A tak určitě pod... ten rozpočet pro zaměstnance se bude řešit daleko jednodušeji, protože... No i protože ve chvíli jako další věc, když podnikáš, že si máš prostě oddělené náklady jako na podnikání, oddělené náklady na... Potom na život, že jo? jo, ty záleží, jaké máš podnikání. My máme třeba, jako těch nákladů není tolik, jako třeba u řemeslníků, jo, kteří fakt můžou mít, že jo, pauša procent, protože obrovské množství, obrovský, jako část toho obratu jsou náklady. Takže je možnost využít to spendy, Což je, tam je super, protože to poměrně dost automatizuje to zaznamenávání výdajů. Banky a to i, jako i tak je to problém. Uh, pak to jde dělat samozřejmě ručně do Excelu a tak dále. Mm -hmm. Znám lidi, to jako tak disciplinovaní, že si každý výdaj zaznamenávají do Excelu nebo do sešitu. Ano. A pro proto je podle mě to spendy super, protože pokud už to si schopný dělat v Excelu, tak to jako to spendy pro to bude úplně, úplně jako procházka růžovou zahradou. Ale. Uh, spíš je otázka, jak to dělat, prostě pokud nejsem tak disciplinovaný a nechce se mi to zaznamenávat nějakým způsobem. Ono jako já si myslím, že není uh, potřeba, aby každý si zaznamenoval své videe, že je to potřeba si vyhodnotit. Já si myslím, že by to nemusel dělat každý. Ne. Já si myslím, že jsou lidé, kteří to mají zvládnuté a dokážou řídit své videa. Na ví, že na straně videí u nich není problém. No, myslíš, že takový lidé nejsou? Nemáš takové klienty? Tak jako jo, ale pořád je fajn mít ten přehled. Nebo jako, jako jo, ale nemusí... Ti lidi, co dokážou řídit své výdaje, mají stejně o těch výdajích přehled a když si je tam za co utracit, tak mi to řeknou v podstatě položku po položce. Jídlo, bydlení, auto, bla, bla, bla. To, to, ale jakože myslím si, proto že nepotřebují k tomu říct... spendy a nepotřebují no ne, tak oni ne, tomu to ale říct, tak jasně, jako to, jako, to nepotřebují lidé, no. kteří dneska, jak říkáš, nemají problém na straně výdajů, kteří to ví. No. Jo. ale většina klientů, bohužel, je tak, že když si tam kolik us, utratíte měsíčně, tak neví. Neví. Mhm. Jo, jo, to máš. No neví, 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 kolik dají za jídlo, pak jako tam padají takové většinou jako odhady typu, jo, tak my ve dvojko utratíme za jídlo 6 tisíc. že ne, prostě neutratíte 6 tisíc za jídlo, jestli nejíte kořínky a borůvky, co si sami nazbíráte někde na pustevnách. Takže... Ano. Jo, takže jako to ti většinou, ale to ti, ti lidé jako neřeknou, kteří mají ten přehled. To znamená, pokud dneska víte, kolik utratíte, když se vás zeptám, a vy víte, kolik vás měsíčně stojí váš provoz, tak nepotřebujete úplně své výdaje jako zaznamenávat a platit si spendy. Mm -hmm. jo, to jsem chtěl říct, že jako nekaždý musí tohle cestou. No. U sebe jsem cítil problém, tak jsem to spendy um, zavedl a pak už jsem ho tak moc necítil. Ten problém, nebo to spendy? <laughs> a když se už máš třeba, když jsem naposledy použil to spendy. No teďka po bícech. Teďka po bícech, Teďka jo? po bícech jsem se Teď podíval. Teďka musel ty platby nasázet. volný čas, volný čas, volný čas. Ano, ano, rozdělil jsem si to takhle. Dobře, tak pojďme si vydefinovat, kdo by si měl ty videa zaznamenávat a co jsou takové ty první indikátory toho, že bych si řekl, ty jo, mám se svými výdaji problém, měl bych si je zaznamenávat pečlivě. Tak asi když určitě nevycházíš ze měsíční výplaty, že jo, to je oh. asi první. No, to je úplně ten nejhorší případ, přesně jako poznatek, no, nebo... Utratím víc, než vydělám. Přesně tak. No, jo, souhlasím, hlavně si myslím, že to je to, když člověk nemá finanční rezervu vůbec, že jo. Ne, první je, že utratí víc, než vydělám. To, není, že nemá rezervu, to znamená, že v mínusu každý měsíc. Jo, tak to je samozřejmě už jako úplně totálně špatně. Pak bych řekl od nuly do nula. Mm -hmm. Když no, utratím všechno, co vydělám, pořád jako je to špatně. No. A za mě i třetí skupina, kteří sice tvoří nějakou rezervu, ale vlastně neví, kolik utratí. Protože spousta lidí ti řekne: Hele, mám příjem 50 tisíc měsíčně. Kolik máte videí? 30. Super, zbývá vám 20 tisíc měsíčně. Kolik máte rezervu? Nůle. 40. Hm? Jste si něco koupili, nebo mám zbývat 20 měsíčně, to jsou dva měsíce? Není, nic jsme si nekoupili, ne, ne, tak, tak vám nemůže zbývat 20, 000, že jo? protože to ti potom nevychází. Pokud měsíčně na papíře mám zbývat jako částka a já ji nemám adekvatně tak v rezervě, samozřejmě, když jsem si koupil auto nebo se na malé divách, tak jako jasné, tak prostě mi to nevychází. Takže lidi jsou často, lidi mají tendenci obecně přeceňovat svoje příjmy a podceňovat svoje výdaje. To znamená, že přecení ten příjem trošku, započítají tam možná nějaké odměny, to dělají hodně podnikatele, že jo, počkejme, že jako s tím, že to bude. Ještě to není, ale ono to bude. Jo, jak říkáš ty, Filipe, peníze vyděláme vždycky. A naopak podceňují svoje jako výdaje. Jo, jdeme, my chodíme jednu do restaurace, kolik utratíte, no tak jsme dva a půl týdne měsíčně. pak každý pátek v doku. Nebo čtvrtek spíš. A potom v pavilonu. Na schůzce. Někteří pracují večer, Filipe, Když ty se bavíš. Já jsem taky měl schůzku večer teďka, 19.30. Na kolo Ne. Na bici. ne. Ne, ne, ne. Může být dál. No pokračuj, pokračuj, ty jsi to zase jako vletěl. Ani, ne. Ne. ani jsem to jsem do to toho nevletěl, ne? se přiznám. E, jako každý, každopádně, každopádně, bych rád jako přidal myšlenku toho, že je potřeba nad tím, může být takovým tím indikátorem toho, že si řeknu, že si ty peníze úplně jako neužívám. Že, jako, jako že člověk prostě utrací za nesmysly. Že jo? Tak to si právě užíváme. No, ani ne. Jako můžeš utracet za nesmysly, které jako tě nebaví. Jako, nebo třeba ty, u tebe jsme se bavili, že ty utracíš, že jsi měl problém s tím, že jsi utrácel hodně třeba na benzínkách za Monster. Pitička. Za pitička. Monster, kola, Prostě jede. Uh, jedy. Kafe. No. Jedi. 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 Prostě jedy. K, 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 jde to v tom slově. Kofen, kofen, prostě jedy. Ten zlý kofein, <laughs> Ten a, zlý kofen. Ten Tomáš nemá rád. Ne, ne, ne. Jo, kdy to DMT, hodně prodej na pumpě, <laughs> tak to je, jiná. Tak, To je v pořád. Ano. Po něm jeho zoubky no. netrpí. Že? Po DMT. Ano. No, tak právě. A jako je to něco, co jsi jako fakt jako užíval? Jako bylo něco... Jako mám to rád. to rád. Máš to rád. mám to rád. Ale víš, že to je, jako myslím, to je blbost. Jo. jo. Ale jako víš, že. když ty... jsem potom chtěl jednou ušetřit, tak mě to stalo pět a za opravu notebooku, takže možná jako. Nevím. Jo, ale víš, že by si za ty peníze mohl být potom jako <laughs> více ve finále toho užitku, Mohli že jo. Mohl být Za z jiných, z jiných věci. Proto si s tím jako přišel, že Pak je ta filozofická otázka, jestli jako. A to je. co dvě skupiny lidí. Jedna, která nebo tři. Jedna, co s tím neudělá nic. Prostě ví, že někde teče finančně, neudělá s tím nic, pak, nebo čtyři dokonce. Jedna s tím nic neudělá. Druhá to oseká, takže omezí ty výdaje, což je super. Třetí jako navýší příjmy a může si ty výdaje jako mít je dál. A čtvrtá, omezit ty výdaje a ještě k tomu navyšit ty příjmy. Tak to je úplně optimální stav, jo? tak takový úplně hodně není. Ale, ale pak je prostě otázka, jestli si chci udržet ten komfort nějaký. Já teď jako úplně neříkám, že kupací monstry a kafe jako totální komfort, protože kafe na benzínce není teda žádný zažitek, krom šelky. Čekám na sponsoring a. Uh, Fuj, co? Šelku zrovna? Kosta. No tak, ale... Braško. Cortado. <laughs> <laughs> tak, to, tak, to, nezvládám tady. <laughs> to si řekl, jako ten nerozhodný. Malé, no velké. <laughs> to ví dobře, kortáno. To se to budu chlapat. <laughs> to je španělská <laughs> Easy. Jo, jo. Takže šel. Takže šel. Tak we power. power. Na to jedu i já. A tak to jako bych neřekl, že užívám. Ale prostě je zcela legitimní přístup, že chci mít nějaký standard a místo, abych se omezoval, tak prostě si navyším příjmy podnikám, tak můžu třeba více pracovat, nebo si najdu druhou práci při výdělek, nebo v rámci své, své stávající práce se snažím jako vydělat víc peněz, pokud to můžu jako ovlivnit. Jo, takže to je jako otázka, jakou cestu člověk zvolí. Mm -hmm. Optimální stav je nafokovat příjem a ubírat výdaje, ale to se jako ne vždycky podaří. Hmm. Jo, pro mě je taková jako jednoduchá pou, poučka, když zvednu ty výdaje, tak půlku bych měl bokem a půlku by si mohl, si můžu užít. Samozřejmě záleží, o kolik ty videe, teda příjmy. Mm -hmm. Pardon, Prásné. příjmy. Když se zvednou příjmy, nebo dostanu nějaký jednodatový bonus nebo něco, hele, klidně si půlku už, uh, užijte, půlku odložte prostě. Jo. Ne všechno, nebo co jako velmi často doplatím úvěr, to za nás bývá měsíčně pár tisíc navíc, tak OK, tak čtyři tisíce jsem platil, dvojku si užiju, dvojku budu bokem. Jo, protože jsem tam ten život měl být, že si ho trošku jako užíváš a nejenom, že asketicky se každý výdaje a všechno odkládáš na jednou. Zeptám se, jak rozdělujete mé výdaje. Jak rozdělujeme typy výdajů? Hele, za mě jsou to jako výdaje, které jako musím zaplatit, to znamená všechno spojené s bydlením, s rodinou, s podnikáním a tak dále. Pak jsou to věci, které jako chci, bezpodmínečně prostě, jakože nejsou povinné, přežiju bez nich, ale nechci bez nich přežívat. A to jsou jako koníčky a tak dále, prostě nechci se doma jako a dívat se do zdi. A potom jsou věci, které si jako jejich výši můžu osekat, aniž by to mělo velký vliv na tu kvalitu. Jo, typicky jedu, chci na prodloužený víkend, a když už tam jedu, tak to je si to ubytování, si vezmu fakt jako o něco dražší se snídaní a nevím s čím, anebo prostě jenom basic, tak už mi tak nemění tu kvalitu. Už jsem si někam zajel, užil jsem si to a tak dále. Jo, a to jestli to má o hvězdičku víc, nebo prostě uh, snídaní si, koup, uh, si buď udělám sám, nebo mi jako někdo udělá, už pro mě osobně nemá takový hry na tu kvalitu toho zážitku. Tak tam jsem schopný poměrně dost jako variabilně ovlivňovat ty výdaje. Prostě. Jo, může na víkend za pět tisíc, může za 20 tisíc, to už je prostě na tom, jak se daří. No, reálné zkušenosti. No jak ty to, to má, jak ty rozdíluješ výdaje, ty to máš už jiná, no, já si s ženou, si s manželkou, nám to řekni, jak to máte. No my to máme doma nastavené tak, že každý měsíc pošleme poměrově nějakou určitou částku z naší výplaty na společný účet, se kterého platíme společné výdaje, už na bydlení, na jídlo a tak dále. A většinou jsme v tom plusu, takže prostě potom ten přebytek těch financí dáme na uh, společný účet a z těch peněz, potom jedeme třeba na nějaký výlet a tak dále. Jo, takže jako tímhle způsobem. No. Ale potom jako svoje jako přímo své výdaje si nějakým způsobem jako nezapisuju a ani to neřeším. No. Tak to mě zklamalo, protože Tomik, který je zvaný pořádníček v naší skupině, tak... Uh, chtěl, jsem si to, chtěl jsem si to jako, chtěl jsem fakt mě jednou chvíli měl i sešit už koupený a jako, že to fakt budu zapisovat, ale po dvou dnech jsem si řekl, že to asi úplně nebude pro mě. No. Tak... Jako pro mě není ten problém to zapisovat, když to jako, začnu dělat, tak jako, Já prvý, jako na to druhý, zapomenu, prostě, přesně, no. třetí den a pak už, pak už se to sveze, neuděláš to tři týdne, takže si transakce, tak to vůbec. Jako, prostě, jako protože denně máš kolik, že jo? denně máš reálně jednu, dvě platby, prostě, no, jasně, nemáš jich Jo. Ale no, prostě jo. jak mají tam, už jako potom, ne, nechce se mi. Já si myslím hmm. spíš, že fakt stačí jako jednou za ten měsíc to vyhodnotit ideálně. Jakože se podívat třeba do toho spendy, nebo ono no, finále, tak, i když se podíváš do té bankovní aplikace, tak tam uvidíš prostě za co si… Co jo, neži, to jo. Jakože některé jak si... ty banky to mají asi už jako… Fakt asi dobře, Airbank to má dobře, dobře udělané, nevím jak to je. Ale takové ty kategorie… Ale za mě jako nejjednodušší varianta prostě, hele, mám běžný účet spořák. Na běžném účtu si nechávám to, za co chci vyžít ten měsíc. Mm -hmm, to znamená jo. povinné platby plus zábava. Jo, přejmě pade, 35 si nechám na spořící na běžném účtě. A teď jako nevídu, musím si to posílat, tak v tu chvíli bych si měl sednout a říct, tyhle, tak kde? Kde prostě, když si to posčítám doma na papíře a najednou jako mi to nevíde za ten měsíc, může být. Porouchalo se mi auto, koupil nové gumy a tak dále. Ale i tuhle tu částku, když vím, že mám něco, co neplatí měsíčně, ale dejme to už tam nějaké jako jednorázové platby, typicky auto, olej, gumy, pojistka, STK a tak dále, tak bych se měl sečíst, kolik to je průměru za rok a rozpustit si toto to rozpočtu. Jo, prostě rozpustit si tu měsíční platbu. Takže si ročně na auto desítku, tak 800 korun prostě měsíčně do toho dát. No ale pokud mi prostě dlouhodobě jako každý měsíc nevídu, tak tam bych si fakt sedl a šel bych položku po položce. Ale stává se to, když se dostáváme ke zkušenosti s klientům. Klienta, mladý kluk, prostě ne, neměl úplně nízký příjem a taky jako, že nejí schopný jako odložit. No a prostě prošli jsme ty platby a to bylo třikrát denně 40, 50, 30, 80 korun. Jo, pekárna, kafe a tak dále. No tak to si to ale krát prostě 20 nebo 25 dní pracovních, jako co je v měsíci, najednou zjistíš, že můžeš dávat odvojku měsíčně víc prostě. Jo. Mm. Nebo typicky jsme řešili teďka s klientem, že jídlo v práci, jako obědy v práci, které nebyly dotované, plus jako rozvážka jídla. Jo? A samozřejmě já nejsem zastánce jako rapidních změn, to znamená, o teď si budete každý den vařit a v životě už si nic objednáte. Jo, ale jestli si pětkrát týdně dávám prostě oběd v práci za 100 šede, tak co bych si dvakrát týdně uvařil? Je to 320 korun, krát prostě 4 až 5 týdnů v měsíci. Jo, jestli si dvakrát týdně večer objednávám jídlo, tak objednám si jednou za týden. Takže furt tam mám nějaký ten jako komfort, který mm -hmm. ty si říkal, že jako užívám si to, trošku snížím tu frekvenci a najednou mám 4000 měsíčně jako k dobru. To je 50 za rok nebo vám super dovčů, nebo jako to už se dá vždycky utratit ty peníze. Ty si prostě přes ty čísla. Ty, Ani ne přes ty čísla, ale jako spíš přes o, prostě to, že... přes ten život. Tak je. Je no, jako tak podle mě víš to, jako nikdo nefunguje chladně jako racionálně. Vždycky tam jsou ty emoce, nebo protože tam to jsou ty přesně. emoce prostě, jo. chceš jí dopsát, jako chci si dopřát, jako chceš si to jak už. jako ty jedy prostě chceš, že? Přesně, jo. Nebo třeba prouda. Jako, to není ten pohladí, jak, to Tomáš. Tak to říkají všichni. Řej oni totiž mají claim obrať proud, Ob Obrať prout, <laughs> <ta. Obrať laughs> No, uh, ne, ale víš, jako prostě lidi, za prvé je to těžké v dnešní době, Já tebe skáče jako z každé strany něco, kup si tohle, udělej toto a tak dále, ty máš no. prostě všichni kolem tebe. Jo, většinou se prostě u uvozovkách porovnává s nějakou úzkou skupinou lidí. Jo, jestli znáš dohromady 500 lidí, tak se porovnáš s 20, kteří jsou většinou na tom jako nějakém topu a chceš to taky, No, tak je o tom si trošku jako spíš snížit tu frekvenci. Neúplně ne to rušit, ale snížovat tu frekvenci. Jestli chodím prostě do hospody jako třikrát týdně, tak chodí dvakrát. Jo, a jednou prostě tu jednu to můžeš jako dát bokem. Takže mm -hmm. je to vždycky trošku o tom omezení. Tak určitě, jako, jako je to tak. Jo, vždycky je to poměrně, jak moc se omezím, co mi to přinese. Jo, chci prostě jako chceš si koupit nové auto, no tak to ne, pokud nemáš tak dobrou práci, že ti prostě si přetlaku peněz a zbývá ti prostě měsíčně a je ti to úplně jedno, no tak je to o tom se omezit. Což jako reálně většina klientů jako není. Jo, v takovém přetlaku peněz. A většinou ti, kteří jsou, tak už, ty, už to mají ty výdaje vyřešené. A i díky tomu třeba v tom přetlaku peněz jsou. Prostě, že mají jako fakt desítky tisíc měsíčně, protože ví, že prostě třeba ty peníze úplně neutraci jako za nesmysly nebo nesmysly, jo, tak pokud něco utra... Je blbé, podle mě, když nad vlastními výdaji uvažuje jako na nesmysly. V tu chvíli už je to jako, už bych je měl jako vyškrtnout. Mm -hmm. ne, proč, proč jako, proč utrácíš za nesmysly? To je fakt jako blbost. Jako, jasně, ty můžeš si myslet, že moje výdaje jsou nesmysly, já si myslím, že tvoje výdaje jsou nesmysly, ale pokud sám to usuzuješ o svých vlastních, tak si myslím, že jako je to blbě. To určitě. Jako každý to má nastaveno jinak, že? Jasně, co je, co nesmysl co není. Zalanda nebo tak. Ale tak jo, tak víš, tak někdo nekupuje hadry, ale zase si kupuje Lego. Třeba a pro druhé Lego úplně nesmysl. Jo, to určitě. No. Takže je prostě jasně, ale pokud sám sobě uznám proč utrácím za vůlosti, tak za vlosti, jako vlosti neutráci. Mm -hmm. No tak definovat si, co jsou pro každého ty nesmysly a, a, a projít si fakty jo, jako podívat se na to. Hmm. No a fakt, jako přemýšlej nad tím, co, co ti to přinese, jako je fakt, jako jak, jak to máš nastaveno, jako kolik ti to přineslo, to užitku, no, jakou, jakou radosti to udělalo a právě jestli jo nebo ne a podle toho řídit i ty videa. To ono jako, to prostě, já nevím, jo? jako můj, já osobně, jako když se na to podívám, co třeba vím, jako nesmysly často, je prostě jako jídlo. Jo, já nechápu, kdo, koho jako baví, vole, chodit prostě do mekáče. V sobotu ve dvě jedeš, kolem centra a mekáč prostě full. A to je v mém vníci, jako nesmysl. Já se radši jednou za čas, zajdu na fajn večeři, si to jako užiju, dostanu jídlo a tak dále. A prostě ten mekáč je pro mě takové jako, nevím, jako ne, ne, nemám z toho žádný užitek, žádnou radost, jo? je to jako z, prostě jídlo dobré. A proč bych tam jako chodil peníze? A ne, nevím, jestli všichni ti lidi, co tam chodí, tak to mají tak, že je to prostě pro ně úplně zážitek mm -hmm. a mají to jako byl jsem mekáči. Když to když si jako nevím, jednou, dvakrát, třikrát měsíčně fakt na super večeři, odejdu domů spokojený, jako nadšený, tak to je tam, já ten užitek třeba vidím a není mi to ty peníze za to utratit. Mm. Ale jít prostě a dát si Uh, – Pokalběme kač? Pokalbě – mekač. je super, to je něco jiného. Ale, ale, typicky dát si prostě někde meníčko za dvě stovky, které je fakt totálně průměrné, to si radši ten oběd jako uvařím. Jo, jako mě ty obědy vytáčí jako během Úplně. toho pracovního dne, kdy právě fakt to hledám v té aplikaci, vždycky tam hledám nějaké ty slevy, prostě kde se najde. A, protože, a aštaj, to už je to, protože mě... se ti nechce za to platit. protože nechce víš, že to je vůbec. blbost. Úvodobka. A to je ano. to, že ty víš, že to je blbost, proto dáš ty slevy. Jo. jo když, když prostě do, nevím, do komedoru, tak neřeší, že si tam mají slevu. Když se prostě dobře nají, dáš si brát jídlo, které ti bude chutnat. Ale na tom voltu, boltu prostě hledáš a teď kde je jako doprava, no, 10 korun plus, 10 korun minus, jako řešíš 10 korun, když jdeš na večeři jako s partnerkou? Ne. Takže jsem jako vděčný své magdičce, když, když mi uděláte ten oběd. No. je, je to super. Jako a, teko, a, pak je další věc, zavře kvalita a tak dále. Ale nejsme výživový podcast, od toho bych doporučil podcast, který zakládá Tomáš Kovář. A to jsou Jedy a my, co nás čeká vídle. <laughs> Přesně tak. Příští vegani budoucnost. Příští první díl. veganství. Ale to Ale... budu mít jako uh, solo. Solo, protože solo. pak se aspoň dostanu ke slovu. A <laughs> tak se mi nám děl ještě. Ne, nic. Já ne, jsem... tak myslím si, že bychom mohli rozebrat i řízení uh, rezerv. No to si ještě rozeberem a já vám ještě bych ještě těl... máš já, já, bych tě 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 ne, tě <laughs> tě ne, <laughs> Potom bych ještě nakopnout, jako když už teda jsme u těch účtů, jak to nastavit v rámci partnerského stavu. Ale mě zajímá, co ty považuješ jako výdaj, který je blbost prostě. U jiných lidí, ne u sebe, u jiných lidí. Tak určitě jako tabákové výrobky. No. To je podle mě... Jako, ačkoliv jsem teďka jako dobré, mm. <laughs> hodně let ze svého zatím ještě relativně no, už dlouhého života <laughs> ty jsem tady tomu toho jo, ale jako je to spousta peněz. No. Jako, prostě je, si víš co, krabičku je, krabičku denně třeba jako vykouří. Je to, tam to, máš kilo denně, když utrátíš prostě, že no. třetí měsíčně? Tak to je... je A to samozřejmě málo. roste to, že jo, pořád. Každým rokem. Jako ty ceny těch... Jako víš těch co, těch já, já když si spojil svou tabakovou kariéru, prostě řeknu si, tyjo, když jsem začínal, musel jít do jedné trafiky v Ostravě, podpultově. Pultově, dneska to je pesen, každá benzínka, prostě všude to je... je, je, je. Hm. A taky já ty prachy radši nepočítám, ale na druhou stranu. Nejlepší skončit. No. Víš co? Ne, ne, zase to je pozor. Tady si Závislaci jsou nejvíc motivovaní, Prostě jako lidi, co závislí na drogách a tak, jako, ty prachy vždycky seženou. Jo, jo. jo, ten se nám nestane, řekne, na to píko prostě nám peníze, musím přestat. Ne, jde a sežene ty peníze prostě, jako. Ať už loupeží, a Ale, ne, jako samozřejmě, tak obecně závislosti, že jo, jako tabák asi. No a mimo ten tabák, jako, teď, protože to je takové moc obvious, to je prostě jasné. Je Ježíš, tak to je ještě horší. Jako. To je tak taky závislost. závislost a tak jo. A taky no, no, tak jsem tak chtěl je to zmínit blbost. mezi ty závislosti. No asi nevím, možná hmm. taky vnímám i trochu ty, třeba to, co jsi měl ty, jako ty pitička a mm -hmm. tyhle jako mm. nesmysly na benzinkách. To, jo, to jako, já jsem nejhorší tady ze čtyřech podat, co to já třeba vůbec jako nelaká, no. Nebo jako když jsem třeba už teda na té benzince, to jako, že jenom nějaký třeba výlet nebo něco, <laughs> tak... <gly> to jako, nevím, no, jako ne, si tam třeba bagetu, jako, nebo jestli tyhle je ne, si, jako, věci, jakože jídla, prostě, a tyhle si takové ty... Pumpové jídlo, ne? Junk food, jako prostě. No, no tak to je, když už tak jako párek v rohlíku, no, když se na ben, benzínce... Jako. Jo, tak je tam... a to to, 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 jako ty to ale tam kupuješ proto, protože třeba jdeme z podcastu, máš lád, se znají, není to tak, že by se na to třepal, že ty to na tu pumpu si koupit párek, jako jo, to je prostě, je to highlight mého týdne, co týče jídla. Jo. To jsou jedy teprve, podle mě ale... No, tak jasně, jako, jo, určitě, jako, ale to má spousta prostě lidí, co vidím u těch klientů. Kola, na té pumpě a tak dále, jo, třeba si nějaké klienty zachrán, že víš co, taky jezdíš cel, celou, noc prostě vole, v té záchrance, daš tam dvakrát, otočíš dvakrát pumpu, asi minus prostě dvě, tři stovky, jen to jako. I když bys to reálně koupil jako někde, někde jinde prostě za příznější Ale, jo. A tak víš co, něco, co dmé, mě, mě, mě zajímá prostě něco, Tome, co to vykopní, jako, nevím, nějaký hot take, horký uchop, prostě co ty považuješ za blbosti? Jo. No a určitě oblečení. Hmm. Jo, to je, ne. jako... To je, to je vážné. Hmm. To, je to je hodně roky, vážné. Tohle, no. tohle. A, a potom, jasný, člověk, jasný potom, jasný éru potom, potom Lando, člověk, No jasné, potom hlavně <laughs> člověk... Hodně, hodně. Jako, když, nejhorší je třeba fakt to Zalando, ještě když na vás to skáče prostě, jakože bude nějaká nová akce a tak dále, tak ty už to máš tam, že i upozornění si můžeš nastavit, že prostě, ať ti to upozorní přesně v 7 ráno, že? Když ráno vstaneš, koukneš a teďka ty už, nebo já už jsem naučený tak, že prostě, jasně, víš, kolik třeba chceš dát za to triko, nebo jako, že prostě máš nějakou představu, že ne, si trika za tisovku a víc, jako to mi podle mě přijde úplně zbytečné. Mm -hmm. Ale potom teďka jsem třeba zrovna jsem našel na Zalandu tři trika, jo, jsem si koupil a jako za čtyři stovky, tak si říkám, tak tam nemůžu nechat, ne, ne <laughs> to je krát, že tam nechat, to leží na zemi. Ty. no přesně, no. Jo, a teďka si říkám, že protože samozřejmě jako ty trika já ničím jako extrémně, jo. To prostě... A je to, protože ty, si, ty běháš do práce prostě hodně jako, jako fajn, protože... to je... No jasně, protože se, no. no prostě. jo. To je teďka úplně, jo. Prostě si muž. No a jako ničím ty trika, jako fakt ve velkém, takže ty, u těch, triků jako to jako chápu, ale třeba kdo má třeba, jako ty kabelky a ty tyhle sice, tak to jsou fakt jako to jsou, to, jsou ústřely, no. to jsou boty? Ústřely. I, jako, I u mužů samozřejmě. Jako, jo, že... já jsem teďka viděl jakoby video DJ Viče, tohle je můj botník a tak tolik bot, jakože jako to je fakt ústřelá. vůbec, jako, já možná investičně do toho já nevidím, zase jsem viděl jiné že ty tenisky se ti jako rozlepí časem, takže ta investice je taková dost blbá, že jsi, jako on, i to stáří tam proti tomu hraje, ale jako absolutně, já bych to třeba žádnou, já třeba, akorát paranoju, co si vezmu na sebe, prostě, jako mít, jako mít sto co si chci vzít. Hm. Jo, takže, ale... A pak drahá polubička řekne, že nemám co na sebe. Že to je takový ten ano, tak. největší paradox asi jako jo, a tak to, je, to, je, ono, no. Jako tuhle že... debatu jsem zažil několikrát. <laughs> Přesně. Takže, no, takže... Oble, oblečení, hodně. No. Jako a to je pravda, že tam jsou jako na Zálandu i chlapi, ale obecně jsou to spíš jako prostě ženy, hm. které mají v těch budgetech prostě to, jídlo, teda to oblečení jako hodně zastoupené. Hm, hm. A tam je dobré si zvážit, jestli to, co si jako objednávám, chci nebo potřebuju. Přesně. Jako hlavně u toho oblečení. Já tam se na tom, Oblečení si myslím, všechno. že lidé jako mají takovou tu představu, že musí neustále nosit něco nového, nebo jako že a si lidé všimnou toho, že to triko si měl už na sobě po druhé v týdnu. Jako, že hmm. prostě hey, dobré, tím, že nosím jako do práce polo 4 čtyři porazy, tak ty vypadá, mám jedno triko, které nosím každý den. No. Jasně, no. ale jako ve finále jako si to nevšímáš. Jako, že jsem si uvědomil, že si nevšímám třeba u někoho, nebo že si to nevšímáš. Vůbec. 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 Si nepamatuješ, co, co kdy ne, kdo jako měl, záleží. Jako... jako, když měl pět dní v kuse stejné tričko, tak si to všimnu. Jako to zase. Jo, jo, ty si to, to všimneš. To jsem si všiml, mě si upozornil. Jo, ty máš zase to triko. Kde, si, kde, jsi kde jsi spál? Kde jsi spál? Jo, je to... Já ale, si to všimnu. To já si třeba všimnu. Jo, Ale, ale, jako, vůbec třeba. ale ne, jako, když ho máš jako, tak jako beru, že asi máš aspoň pět triček, abys to otočil jako týden, jo? Zase jako, děkali. takový minimalismus úplně ne. Ale, a jako jestli to jednou za týden, tak je to v pohodě. Ale... Víš co, to spíš není problém lidí, kteří řeší, jestli budou mít pět nebo osm triček. Jako, to není problém, že by nakupali hodně hader. Jo. A myslím se je... že někdo něco měl pětkrát a má představu, že ty, to už jsem vynosil v podstatě. Jako, jo, že... jako typická, a ty, ty jsi mi hrozně líbila, miluju marketing v společnosti Goldby, neplacená reklama, že jo. Teď tam běhala ta uh, malá slečna a říká, že mají plavky s kladem, bla, bla, bla a nebudeš mít se ty samé plavky, co loni. A je to jako nadsázka, ale podle mě spousta jako ženho, žen, žen chlapů mm -hmm. podle mě, jak dlouho máš plavky, bylo tak 10 let, ne? Hmm. To, no. byla, to, byla, to zrovna ta nejlepší akce za na Zalangu. <laughs> <laughs> to byla fakt ta reálná akce. Pamatujete si, to bylo ještě ve Vítkovicích. Ty jsi tam podle mě nebyl, ale to byly jako fakt, úplně takový. No, já, těch 70%? Jo, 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 těch tak to jsem nebyl, ty jsem nakoupil nějak. To jsem to, mm. já, úplně... já málo, málo jsem koupil tehdy. Jo, jo. No a. No, a jako, a přesně, ale ty ženy podle často vyhodnotily, že už ty plavky mají rok, potřebuji nové. Přece nebudeš jako v těch stejných plavkách, mm. na fotkách zvolené. A to je pro mě úplně bolší. Jako, koho to zajímá? Ve finále. Teď dám hot take. Tak pro to, teď pro... dám hot take. Proto zajďte si do Tajska, teď tam dám hot take. Prostě na stejně, se díváš, stejně se díváš na to, co je v těch plavkách, na těch fotkách toho Instagramu, a ne jaké má plavky. Co je v těch plavkách? Ano. Na těch plavkách. <laughs> ne, v těch plavkách. Na plavkách. Ano, ano, v těch plavkách. Nebo kolem těch plavek. Už jsme to rozvádět ještě 10 minut, jestli chcete. A koupejte a je. přesně teda, tak jako kolem. tak jak teda? Jsi to jako představíš, víš, jak má taková ta hra, jo, jak to hrají vždycky holky, že si oblíkáš ty barbiny, tak víš, tak jako to toho otál. Toho a co zůstane tady a tady? jo, přímo, přímo. Moje oblíbená hra. No, takže tak bych jako ukončil rozpočty. Asi jo. Ale spíš, co si myslím, a to je téma, které se váže ke krizovým plánům a tak dále. A nemyslím si, že většina lidí jako to ví nebo s tím má zkušenost. Je to, jak si prostě rozdělit peníze ve vztahu. Protože ta tendence, ty jsi říkal, že je dobrý, že máte společný spořák, to je jako super, jo, kde se dávají nějaké přebytky prostě z toho účtu a pak je dovčá výlet a tak dále. Ale to, co, o čem se tu bavíme, není úplně standardem. Většinou je to tak, že buď jeden, utratí celou výplatu, druhý šetří, nebo si to každý řeší po své osu. Ale problém je, v jakémkoliv vztahu jste partneři, druh družka, manžele, to je fuk, že prostě pokud to držíte ten jeden a něco se stane, tak ten druhý k tomu jako nemá žádný přístup. Jo, počíná je tím, že neví, kde to třeba má, což je dobré že mít jako nějaký soupis, jo, účtu, majetku, investic, bla, bla, bla. A někde ho mít uschován, aby se k tomu ta, ti jako dostali, aby, takže on to musí vědět, že to existuje tady ten dokument, jo, jestli je u notáře, u, kámoše, u rodíčů, je u rodičů, to jedno. A potom, uh, potom si uvědomit, jak, jak, ty účty jako fungují. Jo, protože i když dáš disponenta, partnerce, manželce, a já dneska umřu, dám partnerce, jako bude disponovat svoji kartu k mému účtu a vybere to po mém umrtí, aby měla peníze, tak ten notář to bude chtít stejně navrátit do dětského řízení. Nebo už je to po umrtí. Čili uh, na nějakou dobu. Nejkratší skrzení, které jsem já zažil, bylo 6 měsíců. A to bylo specificky krátké, protože tam nebylo co řešit. Tak ty peníze jsou zamčené. A může se stát, že ten druhý jako nebude mít těm penězům prostě přístup. A, může, a zároveň musí třeba platit hypotéku. Ještě je větší sranda, i když je to třeba žena na rodičovské dovolené. Jo. Mm. Takže tady určitě i investice, pokud jsme jako manželé a řešíme finance společně, investujeme za nějaký delší horizont, to znamená penze nebo splacení hypotéky, cokoliv, ale i ty spořící účty nebo ty, ty úspory by měly být rozděleny ideálně půl na půl. Protože stejně v SEM to je půl na půl rozdělené. samozřejmě, pokud nevěřím svému partnerovi, že ty peníze nevybere neutratí, to je trošku blbý, ale, ale, určitě bych tady tohle to si jako pořešil. No. Hm. Vlastně. A nepotkám se moc s klientama, kteří by měli jako nebo teď možná po sebe víc, ale pořád jich jako hodně. A je to možná tím, že se i mění ta skupina těch klientů, ale podle mě je pořád spousta lidí, kde to je, že jako jeden má všechno a druhý mm -hmm. v úzovkách nemá nic. A ještě jako neví ani, kde to má. Spíš to je takhle. No. Jo, to většinou je, je takhle. No. Jo. A jako není to sranda, že jo? A i proto, i, proto, i když mám hodně peněz, uh, mám pocit, že už nebo reálně mi to vychází, jako nemusí být pojištěn, tak já jako říkám, že vždycky je fajn mít prostě na, tu, na to úmrtí pár set tisíc korun, ať ten druhý partner má peníze, než to dědické skončí. Jo, protože prostě firmu neprodáš. Jo, jako, jako, co, když já dneska jako umřu a někdo zdědí můj podíl ve čtyřech poradcích, tak co s tím jako bude dělat? Hm. Jako, co, co, s tím budou dělat? Jako, že rozumíš, jako, co tady budou jako chodit a, a my to nic nevíme. – Nám jde to, že ty pojišťovny fungují fakt rychle. Jo, je do týdne to většinou. Jako. Jo. jo. to umrtí bylo fakt řešené rychle. Když, je když, nebylo, když jako bylo, v uvozovkách jednoduché, jako, že tam nebylo moc o čem spekulovat. Přesně tak. Jo, ale taky s těmi účty, že jo? Málo kdo to ví. Ne. Jako si že jsi disponent, tak Přesně ne. Tak. Jo, je dneska jediné dvě banky, které umí opravdu rovnocené účty, to znamená, že jste dva majitele jednoho účtu, je M banka a Partners banka. A teď si nejsem jistý, ale já si myslím, že to je tak, že když se oba dva majitele účtu a jeden z vás umře, tak oni stejně musí blokovat půlku těch peněz na tom účtu. Mm -hmm. Takže půlka je prostě to jednoho, půlka je druhého. A jde do dískoho Takže jako, jo, pořád, pořád nad tím jako myslet, že by mělo to být a měl by být nějaký jako seznam těch dokumentů, kde co mám. A... Takže notař, jako notař neobepisuje všechny uh, registrované subjekty České národní banky, které jsou tisíce. Jako. Hm. To nenov. To je obepíše pár hlavních finančních ústavů a nazdar. Takže si budeš rád, si všechny banky. A samozřejmě, když se to potom objeví ty peníze, tak se znova otvírá dědické řízení a stojí to další penízky. No a ono plynu na tady tohle, jako navazuje ten krizový plán, který bych měl mít jako zpracovaný, což je prostě strategie toho, co budu dělat, když se něco stane. Jeho krizový plán není za mě... Tady si pojištěte tohle, tady si pojištěte tohle, tady, tady si pojištěte tohle. Krizový plán je to, že když umřu, co budou dělat pozůstali s majetkem a tak dále, s firmou třeba nemovitostí, když budu invalidní, co budu dělat, když budu na dlouhodobé pracovní schopnosti, co budu dělat, když někomu způsobím škodu, co budu dělat, když přijdu o práci, co budu dělat. jo, a mít tady ty informace jako sepsané, mít ten plán sepsaný, tomu samozřejmě tu evidenci toho, kde co mám. Protože prostě nezdá se to, ale když máte jako více podílů ve firmách, více nějakých třeba pozemků a tak dále. Tak zase, jo, bavíme se o tom, že jeden z partnerů jako zemře, ten druhý to musí řešit. A jeho mentální a jsou tam třeba děti. Jeho mentální kapacita není jako striktně racionální. Teď to vyřešíme, jak on to měl ty firmy a ty pozemky. Je tam jako brutální moc emocí, brutálně jako věcí, které se musí řešit. A tady tohle v úhozokách aspoň trošku uleví té náročnosti. Takže mít nějaký takový dokument vytvořený a samozřejmě informovat o tom ty pozůstalé, budím to rovnou rozdat, ty potenciální jako lidi, kteří se to dotkne, což je za mě nejlepší věc, anebo aspoň to někde jako uschovat, aby věděli, že a měli k tomu přístup. Jo. Protože třeba fakt té firmě, jako když já, se mi dneska něco stane, třeba ti budou přišli, řešili to třeba s dvěma, doli se nějakým postupu a teda, a teda a to jsme jako malá firma. Já představuji, že máš firmu o 50-100 lidech. A nedej bože, když ta firma, když si jako sám na kom to stojí. Jo, u mě je fajn, že my jsme jako, já vím, že když se mi to stane, tak vy jste schopni jako fungovat. Ale může mít firmu, kde, která bez fungovat nemůže. Takže takové to manželka z firmu, no a co s ní bude dělat? Pokud není z oboru a není tvoje, nevím, dejme tomu pravá ruka, tak co bude dělat s tou firmou, ta, než se to dějí skříně jako skončí, co udělat dělat zaměstnanci, kdo to povede a tak dále. Jo, takže myslím si, že je fajn jako tady to mít zpracované. Je to něco, co já dneska vnímám jako klíčovou součást toho poradenství, a opravdu jako poradenství. A druhá věc jsou potom jako volné zdroje, investice a tak dále. A jako ty si říkal, ty jsi mluvil o řízení volných zdrojů, tam je taky o nějaké strategii. Jo, protože jako všude, kam jdeš, dneska sociální sítě, banky, pojišťovny, na tebe skačou produkty. Fond na tohle, kup si krypto, pojisti se, a máš tuhle pojistku a máš pojištěné tohle tamto. A za mě ty produkty mají plnit nějakou strategii, potřeby a cíle, které si stanovím. Ale ve chvíli, kdy chodím zleva doprava a bez nádějně nebo prostě bezděčně jenom sjednávám produkty a přelevám prostředky nebo pojistky zleva doprava, tak si myslím, že to jako nemá nic společného se strategií. Jo, a jde to vidět teďka na těch sporicích účtech. Prostě spousta klientů teď, teď se drží v tom, že inflace je aktuálně jako 2%, oni mají pět na sporícím účtě, je to bomba, vydělávají. A jedna, proč je to, jako, a ještě to přihazuju zleva doprava, protože tady ten spořící účet ještě do septa má o procentu víc než můj spořící účet. Z jednou důvodu to je za mě blbost. A jedna, to, co tam vydělám, je otázka, jaký to má vliv na moje celkové bohatství. Většinou naprosto zanedbatelný. A dva, pokud se pojím nějaký výnos investic během roku, tak z je tvořen jednotkami nebo desítkami nejlepších obchodních dní. To znamená to, že mám dneska peníze na uště, může jako vypadat, že je super, ale utíká, mám vlastně jako náklady ušlé předitosti, protože kdybych ty peníze měl zainvestované v trhu, tak se dostávám na mnohem vyšší výnos. To rozhodně. Ale musíš mít samozřejmě tu pohotovostní rezervu, která jako... Jasně, že... pohotovostní rezervu určitě, ale spíš mi jde o to jako strategii. Prostě mít na tu strategii, co chci dělat, co s těma pejzma má být v budoucnu, na co mají sloužit. Protože pokud mám peníze jako na dlouhodobý horizont, vím, že mě nečekají žádné jednorázové výdaje, tak proč dneska do, do přelívám jako zleva doprava prava podpořící Jo, nedává to žádný smysl. Jasně. Tak to stejné bylo s tou inflací, že jo? když klienti se ptali, jak mají zhodnotit své prostředky, uh, aby porazili inflaci že jo? Kdy, no. v období, kdy byla 18%. Jasně, neporazíte tak prostě. Neporazíte na pohotovostní rezervě přijmete tu ztrátu, přijmete, že prostě mám tady prachy na splněním účet, které jsou v dispozici, jsou minus 10% ročně, když to teď prostě jako sečtu, OK. A na dlouhodobých investicích mě ale zajímá dlouhodobá inflace, kterou by mi to prospěch mělo překonávat to, že teď je 17%, s tím jako nic neuděláš. Jako prostě, no, může prostě to vzít ten... na, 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 barvu. Jo, zajdeš, portfolio, červená, padne, dáš ho tam spadky si nad inflací. Prostě prostě na to je, i, přesto, že byl 18%, ten 20-letý průměr, prostě 3%. Je, jako, Přesně jo. tak. Jo. nějaký to zvedlo ten průměr dobře, ale pořád jako bys měl být nad tím. Ano. Strategie, nosné slovo. Určitě. Taktika, ne tak důležitá. Ale taky má svoje, své místo, určitě vzhledem k různým cílům, které může klient mít se svými prostředky. Co bych chtěla bylo takovým jako nosný, nosnou myšlenkou toho konce, je to, že když vám dokoliv nabízí nějaký produkt, tak by to mělo zapadnout do té strategie. Přesně tak. A s touto bombou bych i ukočil dnešní, <laughs> dnešní díl. Dnešní, dnešní, letní díl. <laughs> Já si jdu sladit do ledové sprchy, chlapci. je jako teďka bych taky ocenil, no. Můžu to ukončit, prosím, prosím, Děkuji, Marku, za tvůj příspěvek do dnešního dílu, který byl opravdu mimořádný. A... Mohutný? 99%. A, deva hm? a hlavně, jako opravdu, co jsi říkal, tak to mělo hlavu i patu. To jsem rád, Filipe. Tak i tobě, Tomáši, děkuji. Jo, já jsem ten trup. I, i přes, <laughs> <laughs> že i přes to, jaké je tady horko, si to vydržel a sobě taky děkuji, že jsem to zvládl. Takže a vám posluchačům určitě děkuji, že jste to poslouchali až sem. A pokud se vám tento díl líbil, budeme moc rádi za like, odběr, ideálně sdílení a zvoneček. Všechno. Ahoj. Mějte se. Ahoj.